Ah, pánové, zase jste dostali klepeč, co? No. Já bych to zase neviděl tak špatně. Ale třeba ty tvoje nůžky, to byl excelentní výkon, viděl jsem? Počkej, a co teprve ty dvoje jesle? Jesle? Jo, ty myslíš tučná! Ale největší perla. Byl tvůj gol z půlky! Gambrinus a život má říct.